Dámy a pánové, zdraví vás úder na dvojce Patrik. A Tobias. A dneska máme třetí díl našeho foodcastu silvestrovský speciální, takže si na začátku takhle dílu budeme hezky přičuknout. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok a napijeme se, zdraví. A máme nějaké témata, co bychom zase chtěli rozebrat, takže rovnou se tě, Tobíku, zeptám na první otázku. Jak reaguješ na City? Vyhráli po dlouhé době s Leicesterem, takže jak na to reaguješ? Na to jsem koukal dneska ráno, jsem byl konečně překvapen, že konečně urvali ty 3 body, ale moc jsem to nepomohlo, protože když jsem koukal na tabulku, tak byli stále 5. Nejmenší rating zápasu měl Jamie Vardy, to mě hodně překvapilo. Já jsem čekal, že tam dá góla z penalty, no, nevadí, no. Nevyšlo to. Ale když už jsme u té tabulky, tak se Nottingham Forest objevil na 2. místě v Premier League, to je... Velký překvapení, pokud se nebyli tu minulou sezónu, bylo ve sestup, ne? Byli 17. Ne? Asi jo. No, byli 17. a velký překvapení Nottinghamu. A co bys si doporučil City do nového roku a jako, jak by to mohli hrát líp? Já nevím, ale určitě tam bude nějaká chyba buď Pepa Guardioli nebo celého týmu, že se možná neshodnou. Chyba je Rodri, by se zranil. No, to je zajímavý, protože Rodri, že jo, vždycky táhl ten tým City a prostě vůbec neprohrávali. Rodri potom po zranění teďka furt prohrávají. Rodri je prostě jako ten playmaker, který tam tahá celý to City. To je na něm to výjimečný a to, díky tomu taky si zasloužil nějaký ty body na Ballon d'Or. No, mám tady další takovou novinku, co se stalo nedávno. Vinicius vyhrál hráče roku 2004. Tak jak bys, jako jestli s tím souhlasíš, nebo nesouhlasíš? Já s tím souhlasím, no. Sice jsem fanoušek Barcelony a hráče z Realu moc nemusím, ale já si myslím, že to bylo zasloužený. Stejně tam jediný, kdo to mohl vyhrát tu cenu, byl Vinicius nebo Jude Bellingham. A naprosto asi zaslouženě si to vyhrál. Co ty na to? No, za mě tady ta soutěž, nebo jako tady ta cena je nerelevantní, protože jako Vinicius asi zaslouženě mohl to vyhrát, jo, s tím jsem v pohodě, ale Rodri na 2. místě polovinu sezóny jako nehrál, nebo polovinu roku nehrál. Takže nerelevantní tady to. Potom si myslím, že i tam byly nějaké další jako spekulace, že to je jako špatně, že by měl nějaký jiný hráč tam být. Teď nevím přesně kdo, ale jo, Cole Palmer tam nebyl v top 10, myslím, nebyl. Takže nejlepší hráč podle mě mohl by být v top 3 úplně v pohodě. Máš nějakou otázku? Mám. Tak velice mě to mrzí, ty už asi víš, na co přijdu, ale reaguješ na zápas Barcelona Atletico Madrid? Barcelona Atleti? A jo. No tak já jsem ten zápas nesledoval, ani jsem ho nějak neviděl, jenom jsem viděl výsledek 2-1 Atleti. Ale jako podle mě stalo se a Barsička trošku v rozkladu. Já jsem na celý zápas koukal a první poločas Barcelona byla prostě 100% lepší hra, ale opravdu, pak hráli dobře a ty atleti vůbec nevěděli a furt odkopávali ty míče, prostě ne, oni to ani neodkopávali, oni prostě míč byl... Prostě betonáři. No prostě oni to prostě dělají chyby. Oni měli míč na svý půlce a bylo to prostě v ohrožení, že by dostali gól. Ale oni mají míč a prostě ho ztratí, nebo prostě ani neodkopnou. Prostě v prvním poločase byly obrovské chyby a taky potom dostali
za to gól od Pedriho po krásné asistenci Gaviho. A potom v druhém poločase tam se u atletů moc nic nezměnilo, tam začali trošku už hrát. Potom, když přišel gól Rodriga Paula, tak to byla chyba obránců. Ono se centrovalo na bránu a on jeden z obránců tak to dal pod sebe a potom Rodrigo de Paul to využil a střelil to přímo k tyči. Takže brankář ani moc s tím neměl co dělat. Byla to prostě obří chyba. Potom po tomhle gólu už se moc nic nedělo. Atletico hrálo furt špatně, ale potom to využili, že dostali míče a rychle prostě už běželi v nastavení na bránu a Barcelona dostala gól. No, když jsme u té Barsičky, bych se chtěl zeptat na tvůj názor na Hansi Flicka. Hansi Flick, to jsem byl velice naštvaný, protože on v tom zápase nebyl. Sice dostal červenou kartu, ale nevím, proč tam nebyl. No, na Live Sportu prostě byl asistent asi. Byl tam asistent, no. Asistent, no. No, nebyl tam, ale dostal červenou. On dostal minulý zápas červenou. A potom s těma atletama, tak tam dali toho jeho asistenta. Protože tam asi nemohl být, no. Ale ono tam prostě, mohlo to nějak ovlivnit tu hru, kdyby tam byl Hansi Flick, ale prostě jenom Barcelona dělala chyby taky úplně zbytečný. Třeba v posledním, potom gólu Sorlotoha, to byla chyba v tom, oni měli oba dva obránci nohu na míči, ale prostě nějak to netrefili a prostě nezachránili to. No, veliká škoda pro Barcelonu je teď třetí, pokud se nepletu. Já Barceloně přeju v lize mistrů, ve španělské lize taky, já tomu nikomu moc nefandím, i když jako ta rivalita, spíš ten Reálek radši, ale je mi to jedno celkově. A teď bych se chtěl zeptat, jak vnímáš šance ligu, jak šlape, jak to tam jako vnímáš? Šance liga, já ji teď moc nesleduju, ale... Protože se nehraje. No právě, ale nevím, jak bych se k tomu vyjádřil. Jako, jsi spokojený s těma příčkama? Jako v tom? No samozřejmě, když jsem Spartan, tak jsem s tím nejsem spokojen, ale tak Sparta na třetím místě, to nevím, co tam dělá. Slavia ta dominuje celou ligu a tak no, jediný teda, kdo dokázal odolat Slavii, byly Teplice. Který překvapivě vyhráli, ale Teplice jsou známí tím, že obírají ty silnější obody a s těma co jsou horší jak Teplice, tak ztrácejí, takže tím jsou známí Teplice, no. A viděl jsi zápas Nápole? Nebo máš nějaký, třeba Lukaku tam nedal penaltu, tak jestli jsi viděl? Jo, neviděl, ale viděl jsem zápas Inter Milan Cagliari. Řekl bych zajímavý zápas, jenom 3-0 pro Inter Milan. No a kdo dával góla? Çalhanoğlu jsem koukal, že dával z penalty. Ano, dával. Penalty, no. No, tak se tě ještě zeptám na United. Dvakrát jsme za sebou ztratili teďkon. Vyhráli proti Manchester City. A jak hodnotíš výkon trenéra novýho? Já si myslím, že ono se nic s jejich trenérem novým nic moc nestalo. Sice ten Hag byl horší, ale aspoň, že vyhráli nad tím City, i když City je v tuhle sezónu otřesně a hrajou strašně. Nevím, s čím to je, prostě, ale spekuluje se, že to trošku kazí Kyle Walker. Nevím proč, ale
No, je tam jeden ze špatných, no. Je tam hodně špatný a to říkal i sám pan Michsaka, určitě se můžete podívat, to není reklama, ale můžete se podívat na jeho kanál, má tam docela dobrý reakce. No a ještě se tě zeptám, jsem se tě chtěl zeptat na to, jestli víš, že Cristiano Ronaldo by koupil United? Cože? Manchester United, no, vyvlastnil. Jakože by to chtěl koupit, ty to nevíš? Ne. Ne, no tak... Já jediným, o čem jsem někdy věděl, že jediný, kdo by chtěl koupit United, by byl Elon Musk, ale to se nestalo a myslím si, že se ani nestane. No, ale zrovna, že Cristiano Ronaldo by vlastnil United. By ho chtěl koupit, má ho rád, ten United, a já doufám osobně, že ho koupí, protože by se tam mohlo změnit hodně věcí. Jak třeba trenér, tak i jako prostě celý realizáka. I ta základní sestava, že by mohl díky tomu, co teď vydělává, by mohl přivést i nové hráče. Jo, a prostě dostat zase zpátky na vrchol ten tým a vyhrát s nimi Premier League. Teď se vrátíme do La Ligy, konkrétně do Real Madrid, konkrétně do Kylian Mbappé, hráč Real Madrid. Jak hodnotíš jeho výkon teď? Protože myslím si, že se docela zvednul, docela má góly, co jsem tak viděl, poslední 3 zápasy měl 3 góly snad, takže a v každém jeden, takže není to špatný, co na to říkáš? Na začátku sezóny to s ním moc nešlo, on si potřeboval úplně zvyknout. Neříkám nic o 8 offsidech v jednom zápase, teda co. Ale jo, on teďka má Real slabší týmy, hraje s nima a docela tam teďka mu to jde. Koukal jsem na zápas Girona Real Madrid. A když dával Kylian Mbappé gól, všiml jsem si, že mu v tom chtěl zabránit Ladislav Krejčí, náš český reprezentant, ale bohužel se mu to nepovedlo. Bylo by to hustý, kdyby se prostě dovedlo našemu českému hráči dovést prostě zabránit. Což on ho zabránil jako Mbappé, ale v jiné situaci. No jo, ale bylo by to hezký, no. Jo, protože my se jako moc nějak neproslavujeme těma dobrýma hráčema. Sice máme nějaký, nebo měli jsme. Třeba Patrika Šika máme. Ano. Ten teď válí v Bundeslize. Překonal. Jo, teďka nastřílel 2 góly a to byl vystřídaný. No. To bylo zajímavý. No, to bylo. No a dokonce překonal i v gólech toho Honzu Kollera, legenda. Já jsem viděl reakci od něho a přál mu velice, aby v tom dál pokračoval. Tak Patrik Šik už v Leverkusenu je nějaký ty pátky už, přece jenom, kolik je tam dlouho? Jsou 2018, ne už, nebo tak něco. A je tam poměrně dlouho. Na to, že se střídá, tak má teda solidní raketu gólů. Už má tak přes 150 gólů. Má hodně. Pojďme si teď vyhodnotit nejlepšího hráče podle nás za rok 2024. Já vím, byl vyhlášen Vinicius, ale můžeme tipnout ještě něco jiného, nebo jako tak můžeme dát Vinicius byl vyhlášen za ten rok 2024, protože se mu dařilo v té minulé sezóně. Ale v tady té sezóně už je vidět, že mu to nejde nějak. A taky nechápu ještě k té ceně, jak jsem říkal, že to je nerelevantní, tak oni to vyhlásili, kdy na začátku prosince někdy, ne? Nebo někde to, měli by to vyhlásit podle mě teď, někdy, jako buď dneska, nebo třeba včera, na Silvestra asi jako ne, ale
Ale jako podle mě si myslím, že kdyby ještě chvilku počkali, tak si myslím, že by se ještě našlo pár hráčů. Jako, Já si myslím, že kdyby se počkalo do konce tady té sezóny, tak by tam mohl být určitě Rafinha. Rafinha 100%. Ten tady tu sezónu válí. Válí má na sobě kapitánskou pásku, takže musí podpořit a je tým. Druhý nejlepší střelec v lize. Kde je před ním? Lewandowski? Ano. Lewandowski. Ale tak jenom o 2 nebo 1 gól. No, tak to jsou ty penalty. To je docela. No, takže jo, jak bychom teda to seřadili? Dáme top 3, no. Jo. Top 3 podle nás. Já za mě na 3. místě za mě by mohl být Cole Palmer určitě. Jo. U mě na 3. místě Cole Palmer. Na 2. místě nevím, no. Rodri 100% ne, ten byl zraněný půlku sezóny. Haaland ten taky ne, ten nepředvádí teď dobrý výkony. Ještě nevím, koho by si dal tě na 3. místě? Já bych dal, a s tebou souhlasím, že do 3 bych dal Cole Palmera. Potom nevím, kdo by byl na tom 2. místě. To by jako, to 2. místo je takový nejhorší, no. Jako první asi ten Vinny, no. Jo. První asi ten Vinny, ale ne? A bych dal asi 2. místo Jude Bellingham, protože... Ale já nevím, jaký měl čísla. To jsem teď nepamatuji. Jaký ne. Ale prostě, ale ono to není o číslech, ale prostě o tom, jak tahá ten tým a díky němu jsem je taky něco jako Ballon d'Or, no. No to je nějak, když vyhraješ jako prostě... trofej a dáš tam třeba gól jeden, tak prostě... A třeba Rodri, že ten taky díky němu se dařil City. Ale na 1. místo bych dal já Rafinhu. Já bych dal asi na 1. místo takovýho Viktora Olatunjiho třeba. ne. Nevím, jako Rafinhu? Jo. Bys dal. Ale on nebyl minulou tu, že? On nebyl jako dobrý minulou sezónu. No ale jako což je ještě teďka, že jo. No za rok 2004. A to je jako i půlka z té sezóny, co byla 23-24. Tak to nevím. Ne. Asi myslím, na 1. místo. Kdo byl dobrý ve všech sezónách? Zase Cole Palmer, ten zase nebyl v minulý sezóně moc ani. Ne, ten začal někdy teď v září nebo v říjnu bylo se na konci minulé sezóny to bylo torpédo, teď to vždycky říkali, že jsem mu právě ještě zvýšil rating ve FIFA. Podle mě si myslím, že je Cole Palmer. Ne na 1. teda, tam bych dal asi někoho jiného, ale nevím koho. Pojď dáme nějakýho obránce, kdo si myslíš, že byl dobrý. To bude zajímavý trošku. Ten váš Martinez. Ten váš takový. Ten Ingo Martinez. Jági Martinez. Jo. Ale jo. Jako byl dobrý, no. Ale byl dobrý, ale nedal bych ho asi do top 5 nebo 3, já nevím. Ale dal bych tam Antonia Rudigera. Jo, Rudiger byl dobrý. Akorát na tom Euru nebyl až tak výrazný, ale jako za tým Real Madrid, tak ten tam předváděl skutečně. No, tak máš ještě něco, co bys si chtěl dodat? Jako? Nebo... Asi ne. Už jsme toho... Probrali docela dost. Na silvestrovský, ne že speciál, ale silvestrovský díl. Silvestrovský díl. Já doufám, že jste se koukali na ten podcast a naše úder na dvojce se s vámi vidí opět, až se rozhodneme zase něco natočit. Mějte se hezky a zatím čau. Čau.